Budu hrát hru na PC Engine, která se jmenuje Crater Maze. Typoval bych to na nějaký bludiště z toho názvu. Takže uvidíme, jestli mám pravdu. Vypadá to, že ne. Podle prvního obrázku, ale to nemůžu vědět. Ještě si tady naladím teda kameru. Protože musím jít trošku blíž. A ten obraz asi nechám, jak je. Tak plus minus úplně skoro prostředku. Takže já můžu zmáčknout run. Dát si obtížnost normál. Nebo těžkou, takže normál. A uvidíme, co to bude. Ježišmarja. Grafika teda nevím, jestli úplně vypadá dobře. Já jsem jako na kouzelném koberci. Jo. Tohle nevypadá jako kouzelný koberec. Nějaký golem. Kublaj. Zen zombie nemá ráda vetřelce na svém území. Ukradne kámoše a dá je do vězení v jiném světě. A já je budu osvobozovat asi. Nebojte se, mý přátelé, dělám, co můžu, abych vás zachránil. Věřte ve mě. Grafika příšerná. Děsí mě to. A tak to vypadá trošku jako bludiště. Kde jsem? Už tam letím, to jsem já nějaký mimino. 5 kg dostalo, dobrý. A já můžu něco dělat, já můžu kopat díry. A zadělávat je. Zatím mě tady nikdo neopruzuje, takže já se tady budu vydělávat 5 kg. A už tam někdo leze. Nějaká příšera. A tady pro jistotu jenom takhle vykopu díru, kdyby náhodou do toho chtěla skočit, nebo na do toho jde. A je tam. A já jsem jí mohl pohřbít. A ji musím ještě zasypat. Jsou nějaké dveře. Skoč tam, zasypu tě. A tam musím asi sebrat všechny ty bedny. Uvidíme. Hele, co to je půlka? Sebral jsem půlku. A do dveří? Ne. Ne jo. Teď jsem sebral všechno, ne? Co po mně ještě chcete? Dokonce i půlku jsem sebral. Což udělám díru do toho. Aha, tady jsem nesebral. Klíč. A teďka do dveří. 800. No jo. 4 životy mám, tam je skoré čas. Počet hrobů krát 1000, speciální bonus. No, jak to vypadalo strašně na začátku, tak tohle už tak strašně nevypadá. Ta grafika vypadá docela dobře, až na toho hráče, až na ty... No, ten hráč taky, jo. To je spíš ten design vypadá divně, že to nějaký mimino, vypadá to tak. Ale... Co je tohle? Rovně chci. Já to mě vykopne. Ty bedínky, ty poklady vypadají ošklivě. Hele, tam mám nějakou helmu, to bych si mohl sebrat, takže mám teďka asi nesmrtelnost. Jo, takže tamhle jsou dveře, kam se mám dostat. No, pohřbím. Mě zajímalo, jestli je jich tady nekonečno. Já bych řekl, že asi jo. Takže že bych je mohl pohřbívat do nekonečna. Tady se tady objevil klíč a já jdu do dalšího levelu. Zatím to je celkem jednoduchý. Ale ta grafika toho prostředí, ta je pěkná. To se mi líbí. Jenom 3 jsem pohřbil. Jsem zvědavý na nějakýho bose, nebo co to tam bude, kde osvobodím nějakýho kámoše.
předpokládám, že to tak bude, teda, že neosvobodím všechny najednou, ale postupně. Tady nějaký teleport, jasně, to mě portne asi tamhle. Tam, kde je ten druhý, nebo sem, tady je taky. Půjdeš za mnou? Ne, jsi tupej. Tak si tam blbni. Doufám, že jsi tak tupej, že se ani neotočíš, když půjdu za tebou. Já za tebou ale nepůjdu. Může chodit přes teleporty a nic se nestane, to je zajímavý. Já přeskočím díru. A můžu chodit přes díry. Hele, to je nespravedlnost směrem k počítači. To se málo kdy vidí. A co tohle? Někam portne. Tak, já se potom portnu zpátky a rovnou to... Tak se někde bude objevovat. Tak rovnou pohřbím. Tak, teďka tam vlezu, jenže on mi tam vles nepřítel, takže ho taky pohřbím. A teď si mám poslední věc. Zase jsem si vzal půlku, zase mě něco spůlkoval, nějaký čas něčeho. A sakra, on to nikam nevede. Dělej, skoč tam. Tak, toho jsem zhrobařil. A počkej, musím vlastně tudy, tím teleportem. Sem už bych nechodil. Tak už mi došla půlka. A jdu do exitu. Nevím, co to poloviční dělení něčeho znamená. Ale zřejmě to bude nějaký asi bonus, nebo to nemusí být taky bonus. Že třeba dostanu poloviční skóre za všechny. To jsem si nevšiml. Tak co, bude tady už nějaký boss? Je tady vůbec nějaký boss v té hře? Vezmu to nejdřív. Tenhle je ošklivej, toho nemám rád. Tak to vemu sem. Na druhou stranu. Kolik jsem za něj dostal? 800 jsem tam zahlíd, nebo něco takového, koutkem oka. Asi to budu moc vyzkoušet. A tady udělám preventivní díru. 400. A tady za toho taky 400. Takhle tady mám nějaký diamant. Oh, jsem to zmodral celý. Takže ono to zmodralo, ale k čemu mi to je, to teda nevím. Asi bych měl vidět něco, co normálně nevidím. No já jdu furt dál. Hele, tady je další a větší. Mňam. A lopata. Tady jsou věci, on mi to ukazuje asi. Nějaký, který normálně nevidím. Tak, teďka už je neuvidím ani nenormálně. Co je? Kde jsem? Jo, já jsem tady vevnitř, aha, jsem se neviděl. No, tak tam nechci. Tady vlastně naproti tomuhle tohle nevím, co je. Vypadá to divně, já jsem to zabil i přes dvě kostičky. Tady. Jo, hele, já mám to, já jsem sebral krumpáč, takže krumpím dvě díry najednou. A můžu je přejít? Mám to vyzkoušet? Můžu. No jo, já umím chodit přes díry. Tady. Ale už je tam hrob, tak už tam neudělám, ale tamhle další. Tak už tam neudělám díru a tamhle je další ten Krumpyho nástroj. To znamená, že bych dělal tři díry, jo. Fuj. Už jsem se bál, ale on mi tam dal diamant, tak to si vemu. Už jsem se bál, že bude po mně. Jo, oni se ty nepřátelé změnili v tyhle velký diamanty. Aha, teď jsem to viděl. Jak to, že jsem to odkop? 4 díry. No tak to jsem dírmen teda. Já si vemu ještě ten velký diamant. Kam jsem ho odkop? Až nakonec. Už tam není. To je škoda. No ale aspoň mám klid, že tady nechodí nepřátelé, když je to takhle zmodraný. To už bude poslední? Nebo ještě tam něco bude? To už je poslední. Vypadá to, že ten klíč se zobrazí vždycky na obrazovce, ať jsem kde jsem, když už beru poslední věc. Takže ho nemusím hledat po celých levelech. Tak zatím pohodička. Teď už by mohl být boss. 5 životů.
To znamená, že jsem dostal jeden život. Měl jsem, myslím, 4, ne? Taky není boss. Jsem zvědavý, jestli tady nějaký vůbec budou. Takže já někam přistanu a jdu zase sbírat bedínky. Respektive truhly. Mám ještě ten krumpáč? Mám, hezky, ono mi to zůstává. To tady můžu nadělat díry úplně všude, ne? Když se zrovna objevil. Aha, já to zničím, když to takhle pošlu někam. Teď se objeví zase. Já to zkusím sebrat takhle ze strany, že to nezničím. To stejně zničím, takže to jde jenom zničit. Jasný. Tohle se bojím. Ještě to bylo v modrým, ještě by teda to bylo v pohodě. Ještě by se tam zobrazil diamant a když jsem tam hodil díru, tak on se zobrazil rovnou pohrbený nepřítel. Tak zatím mi to přijde teda docela až skoro úplně lehký. Jsem si dal taky tu lehkou obtížnost. Nebo co jsem se tam vybral, no tak nabízelo to, tak si to beru. Ale mám takový pocit, že někde padne kosa na kámen. A bude to asi za chvíli. Ještě jsem nikoho nezachránil, furt tady blbnu. Kolo 6. Zase krumpáč, jo. Tady bude boss, to vypadá bosácky. Tady něco kouká. Co to bylo? Z toho někdo vylejzá a něco dělá. To je mega krumpáč. To bude rychlost. Ještě větší krumpáč. Šílený. A úplně maximální krumpáč. Tak to vypadá jako normální level. Já už jsem myslel, že to bude boss. Jenom tady nějak opruzujou nějaký další. Přece v tomhle už musím být nepřekonatelný. Přes celý obraz. Ještě helmu jsem dostal. Jestli bude něco objevovat. Jak to? Jak to, že jsem to už neměl přes celý obraz? Jo, protože tam byl zase ten hrob. Jo, ještě, že jsem měl blikající hlavu. Tyhle ty pračlověci vylejzající z děr, to už se mi moc nelíbí, ale naštěstí vytáhnou nejdřív oči, takže to člověk vidí. Tak, a můžu zase do exitu. Tímhle se budou dost nadělávat body s takovým dlouhým krumpáčem. Ty se objev, neobjev. No, přes ty díry, nebo přes ty hroby. Se tomu krumpáči nechce, ale už je to v pohodě. 6 životů. Už mám 100 000. Tak kde jsem teďka? V kolikátým? 7. Tak pořád tam přibývá něco novýho. Co bude tady? Pistole. Jdu si pro pistoli. Já už nemám děury teďka. A co se s ním stalo? Když je v bublině. No jo, on spadne a zabije se. No, přišli mi bezpečnější teda ty krumpáče. Protože to tam nastražím a vím, že on do toho spadne, ale tohle to musím ho trefit, když zrovna je u mě. Takový nebezpečnější bych řekl. Ježiš, ono mi to došlo, aha, tak už jsem zase ve svým. A nevím, jestli do tohohle chci chodit, tak zatím tam nejdu. Ježišmarja, co je tohle zase? Jo, tak už vím, v čem bude tam ta obtížnost. Když tam bude hodně nepřátel, tak tam bude hodně hrobů. A já přes ty hroby nebudu moc dělat díry. Což je třeba právě teď. A teďka už nemám krumpáče, že ne?
No jo, a to věděl. Kdeže je ten exit? Tady. No zase mám 6 životů, jo. Mě to zabilo, ne? Tu už jsem měl 7. Tak uvidíme. 16 pokladů mám najít. Nějaká divná muzika. Nebude to boss? Neřekl bych. Tady si vemu boty. Hele, on je nějaký chytrý, on zdrhá. Neskáče do té díry, no tamhle ten nebyl být, nebo spadnul, když jsem tam nebyl. Tak už mám větší krumpidlo. Tímhle se odpinknu. Další krumpidla. Tenhle se tady zase zabil. Nějaký Yoda. Moc inteligence nepobral teda. No, tamhle musím přes teleport, to bude horší. Ale asi to bude jednoduchý, tady půjdu nahoru. Mám taková vychytávka. Ale tady vlastně můžu zůstat až do konce času, protože tady oni za mnou nemůžou. Tamhle nec. Nějaký nec? Teď si tam všichni nadspou a já nebudu vědět, co je nec. Do prčic, co mám dělat teďka? Já. O, 20 tisíc, jo. Takový prachy. No, bylo to jen tak. A furt 6 životů, jak to? Teď jsem dostal docela hodně bodů. A žádný život mi to nepřidal. Jsem nikoho nepohřbil. Kolo 9, takže v 10. bude boss. Tohle je divný level teda. Ten se mi moc nezamlouvá, tady nemůžu házet díry moc daleko. Aha, ale baterka. Čemu to je? Aha. Mění to na diamanty. Tamhle bomba. A zase mám bombu na nějaký čas, ale nevím, co to znamená. Že by to něco s těma nepřátelema udělalo? Ne, oni tam normálně chodí. Zdá se mi, že to nezjistím, protože to tady dřív pozbírám. Taková tlustá zeď. Kdeže byl ten exit tady nahoře? Jo. No, tak to bylo rychlý a teďka bude boss. To nevypadá. To nevypadá, tady asi bossové nejsou. Takže musím odehrát 150 levelů, jo. Nebo kolik. Ježiši, mě uklouzla noha. Mám ztracený život. No tohle. Jsem spíš chtěl vidět, jestli mi ta ryba něco udělá, jakože asi jo, když tam něčemu je. Jestli můžu zabít, to asi ne. Dírou rybu asi nezabiju, to bych musel udělat díru do vody. Utíkal dlouho, ale zdá se, že náhodně. Pojď. Tak, poslech, tak se mi to líbí. Ale asi nějaký poloviny. Jo, to je asi poloviční rychlost, zdá se, že chodí teďka nějak pomalu. A co je tohle? Nějaký jojo, nebo co? No jo, takže do tohohle budu muset jít.
Jo, takže ta polovina, to už asi vím, že je to zpomalení nepřátel o polovinu. Toho zhrobaří rovnou a neudělá to z něj hrob. Takže nepřekáží díram. Ale to už bude teďka jedno. Nebude, hele, já nemám klíč. Jsem zhrobařil oba najednou, no, protože tady ještě musím do teleportu. Tak vylezte. Ježíš, já už to nemám. To bylo těsný teda. Bomba. Zbyla po mně bomba. Tak, bomba nevím, co je. 30-sekundová bomba a nevím. Takže teďka už tam boss nebude, to víme. 6 životů. Životy už nějak nepřibývají. Takže budou jenom ubejvat. Hele, tohle jsou asi ty pračlověci. Když on vylejzá nahoru z této díry, nebo možná kamkoliv, tak vykoukne nejdřív očima, ale... Jo, tady taky kouká očima. No, tak dobrý. Radši přes něj nepůjdu. Projdu se takhle nahoru, abych to tady měl občíhnutý celý. Zhrobařeno. Taky na teleport do něj asi bude ale čas. Teď jsou určitě zastaveni. Já vlezu tady do teleportu, protože tam stejně určitě budu muset. Aha, nebudu, tak to se vracím. Tak kde je tady nějaký zastavený nepřítel? Ještě 20 sekund, aspoň já si to teda myslím. No, nepřátelé jsou možná zastavený, jo, jsou. Ale ty pračlověci nejsou. Tam klidně pořád něco zkoušej, tudy to asi nepůjde. 6 sekund ještě, tak. Takhle tudy ne, tudy asi jo. Přímo do nepřítele, no tak to nebylo chytrý tady skákat. Jo, takže už mi životy ubejvají, takže... Za chvíli to začne být výzva. On spadl do díry. Taky spadl do díry a teďka já tady musím skočit, což jsem nechtěl dělat, ale... To nutný. Ale. Líč dobrý, ale tohle bych chtěl taky, jenže to bych tam musel ze spoda. Jestli mě zase něco kvůli tomu zabije. Ten klipáč se hodí vždycky, aspoň dvojdíra. No, už vidím. Zkusím tam skočit, no to nebylo chytrý, jak si jsem to na poslední chvíli otočil. Teďka jo. A jdu tam, nebudu je tady už kuchat, vypadají zle. 5 životů, teďka bych to mohl vytáhnout někam dál, na 6. třeba. Ne, tak za skoro asi už mám smůlu. Možná na 200 tisících dostanu jako bonus jeden. No ale kolik to má levelů, to by mě zajímalo ještě. Protože jestli jich to bude mít málo, tak pod 50, tak to bude krátká hra. A jestli jich to bude mít víc, tak to bude dlouhá hra. A i když to vypadá propracovaně docela... Je to vlastně furt dokola. Tady máme baterku. Asi to vyžeru teda tady, když už jsem se sem rozjel. Tohle je hrozný level, jak se tady musí furt zatáčet. Tady nemůžu hodit ani řadu děr za sebou. A docela velký. No tady mi dojde doprostřed teleport, abych to měl složitější o to. Ale krumpáč si vemu. No, jak tě mám teďka zabíjet? Musím do teleportu. To je bezpečnější než to skákání, bych řekl. Tak já už nemám střílení. Tak tady to je poslední bedínka. Tak a je to. Zatím je to taková pohodová hra.
Asi jsem si neměl dávat tu lehkou obtížnost, protože mám takový pocit, že kdybych si dal těžší, tak tam bude víc nepřátel. Tady jsou jenom dva, se mi zdá. A furt nikoho neosvobozuju. Já jsem čekal, že udělám 10 levelů, bude tam boss a osvobodím jednoho toho kámoše a pak půjdu dál a takhle budu osvobozovat každých 10 levelů nějakého kámoše, až potom bude konec hry. A takhle hraju furt to samý a nic. Tak zatím nevím teda. Ty ryby skáčou přesto, takže by mě neměli zabít, ale určitě mě zabijou. Že by měli přeskočit i mě. Sakra. Ono to chvíli trvá, než mě to odpinkne. Právě když v tu chvíli tam přileze ten nepřítel, tak já už mám smůlu. Už mě to do něj pošle. Teďka bych musel jít doprava, to teda vemu tudy, měl jsem jít horem, tam by mě to neodpinklo. Jsem si jen tak vystřelil, ale to zabralo. Tohle bych si taky mohl vzít. Tak tady to vyžeru a půjdu zase doleva dolů na ten exit. Ještě jedna bedna, jo, někde. Kde to může být? Tady. Teleport musím využít, to by mohlo jít tudy. Takhle přeskočím dolů přímo do teleportu. Objevím se tam? Jo. Takže to bychom měli. A teď já musím dolů. Ale on tam nějak chcípnul v díře. Do prčic, to je takový... Nic mě tam nebrání a já tam zajedu. Pro mě to tam už nacucne, jakmile na to nastoupím, na tu kostičku, tak už mě to tam vcucne do vody. No, 200 tisíc a teď nevím, jestli mi to přidalo život, asi ne. Takže, hele, život. Tak já nevím, za kolik mi to dává ty životy. 14. kolo. No, vypadá to teda jednoduše, ale životy stejně občas ztrácím. Tady je zase nějaký jezírko, ne? To radši opatrně. Já chodím nějak pomalu, jsem byl zvyklý na tu rychlost. Ježiš, tady všude voda. Já se jí začínám bát víc než těch nepřátel. Tohle je nějaký jiný prostředí, to je nějaký japonský, ne? Tady jsou nějaký divný dveře. Doufám, že do téhle vody nemůžu padat, ale určitě můžu. Tak tohle není baterka, ale jo. Ne, tohle je baterka. Tohle není úplně nejlepší, že jsem tak blízko v obrazu ve směru, kam jdu. Nahoru to jde, ale do strany. Tak jsem úplně blízko a nevidím, co mě tam čeká. Jo, takže tady jsou dveře, to je dobrý, že se nebudu muset nikam vracet. Čtyři stovky za takovou práci, jo. Za normální zabití je taky 400, nebo ještě víc. Už mi dochází baterka, už mi došla. Takže ještě tyhle dvě bedny a tamhle to si vemu taky, ten krumpáč. Doufám, že tady nevlítnu do vody. Tak, dva hrobečky a teďka vlítnu do dveří a je to. Tak. Pět životů. Moc je nezabijím teda tím hrobařením. Tady na konci 3000 bonus to není moc teda. Takže 16 beden. To jsou zase ty pračlověci, že jo, tady budou koukat. Zatím sice nikoho nevidím, žádnou jeskyni taky nevidím, ale je to ono. Už to vidím. Začínají být ty levely trošku větší a větší.
Kolik mám děr? Hrozně moc. Tady můžu vlastně takhle zahnít všechno. To mi neuškodí. Naopak mi to pomůže celkem, když tam náhodou někdo se vyrojí. Jako třeba teď. Ono to invertuje ty díry. A to zase zadělá tam, kde nejsou, když to tam vystřelím. Teda tam, kde jsou, tak tam je to zadělá. Tak, teď se podívám nahoru. Tady je to nějaký celý vyžraný, takže tady už jsem byl. Tady jsem nebyl. Už jenom tři a já je vidím všechny tři, tak je to v pohodě. Ten čas, který mi tam ubejvá, ten je asi jenom opravdu na to, abych tady nemohl 10 minut stát. Ale asi mě to nijak neohrozí. To opravdu na takhle velký level jsou tady jenom dva nepřátelé? Asi jo. A hele, něco se děje. Našel jsem jednoho kámoše. Toho červenýho. A jenom takhle zadarmo, za 15 levelů. No tak to tam bude opravdu 150 levelů, jestli tady to všechno jsou mý kámoši. Tak to bude asi hodně rozvleklá hra. Já se to můžu snažit dohrát. Ale... No oni mi tam neřekli, kolik těch kámošů mi to ukradlo. Jsem mohl jít spíš tam. Protože tady už jsem se už vracet nebudu. Byl bych mohl tentokrát využít, protože jsem viděl, že tam ten nepřítel je tam vpravo za zdí a tenhle se tady teprve rodil. Takže jsem neriskoval skok někomu na hlavu. Čas na ten kašlu, to radši si jemu tady tu rychlost. To je potřebnější. Pistoli, no, jako můžu si ji vzít, ale moc výhodná mi nepřijde teda. Možná, když se to hraje na tu těžší obtížnost, tak tam by to možná mohlo být výhodnější, ale tady teda, jak jsem říkal, výhoda té díry je v tom, že tu díru tam můžu položit a čekat, co se stane, ale tohle musím střelit a trefit někoho. Tak a exit byl někde napravo, mám takový pocit. Teď jsem vůbec nedával pozor, kde ten exit bude. Jo, je tady. Je to dobrý. No ale tenhle level už byl dost velký a trval teda dlouho. Aby na konci u toho 150. levelu, ke kterému se za chvíli dostanu, bych to opravdu nehrál 6 minut a nedošel mi čas. Já se dostanu maximálně do 30 k druhému kámošovi. To se přece nedá tohleto. Proč tam lezu, když já tu baterku vůbec ani nechci? No tak aspoň něco, no. Tohle se mi hodí. Kolečkový brusle, ještě jsem nespadl do té vody. Ne, že bych to chtěl zkoušet, ale... Ježíš, já jsem skočil přímo do teleportu. Ne, já jsem chtěl vzít ještě tu bednu nejdřív, teď já tam budu muset znova. Moment. Jo, já se musím odsaď dostat tudy. Dolů třeba. Už jsem myslel, že jsem tam nějaký chycený. A já mám tu rychlost jako navždy. Se zdá, že jo?
Tady jsem si měl zadělat takhle ty díry, než někam polezu. Lezu semhle a tady skočím doleva. Jo. To by sice šlo, ale já musím... Jak se dostanu tamhle? Tam se dostanu jednoduše, že jo? Vlezu do teleportu a vylezu z ní nahoru. Akorát tady budu teďka šeškovat takhle, než se z toho dostanu úplně. Tak pojď, skoč do té díry, tak posloucháš hezky. Si tady vám kompisko. Tady prokopu polovinu levelu. Byl jsem tady náhodou, teďka skáču do neznáma, vím, že je to nebezpečí a neměl jsem to dělat, málem to dopadlo špatně. Tak tady už je to komplikovaný, tady už se mi to moc nelíbí. Je to samý, akorát že na druhé straně, že jo? Tam aspoň vypadá to podobně. Musím sem dolů, vyskočit doleva, vylíst nahoru. No už to není tak rychlý, jako to bývalo, ty levely vyzbírat a hotovo. Se něco objevuje. Tak, teď musím doprava. Ale vrátit se teleportem, to mě hodí sem, tak to je fajn. Ne, já nechtěl dolů, já jsem vůbec tam nedával, já jsem dával doleva. Počkat, já se z toho musím dostat nahoru. A rychle pryč odsaď. Tady se mi to vůbec nelíbí. Jak to, že mu skočil na hlavu? Já jsem tam chtěl házet díry, jenže on mě sežral, sežrala mě ta trampolína. A pak mě to hodilo až za to okno. Nebo dveře teda. No, ztráta života. Mých 5, no takže to asi bude, hele, čas 8, jo, oni mi navyšujou čas, tam nebylo čas 8, ne, předtím. Mám takový pocit, nebo jo. Když asi jo, ono to odpovídá. Jsem tam nechtěl ještě. No tak když už jsem tady, ale tady je konec. Sem půjdu až pak, až to vymydlím na druhé straně. No a teďka mám pomalost a díry nemám. Tady všude voda, abych do ní skočil. Tady do té vím, že jde spadnout. To je mi jasný. Tuhle už znám, tam už jsem párkrát byl. Jo, mi došlo, já mám jednu díru. Co s tím mám dělat? 5 životů, nechci koukat na životy, on je to vysoký obraz a když koukám na životy, tak nekoukám kam jdu dolů. A může to dopadnout špatně, tam někomu šlápnu na hlavu, jenže on je to asi větší level. A ty nepřátelé budou někde, úplně kdo ví kde na druhé straně. No, jak to říkám. A já zrovna vlezu k ním, do toho teleportu. Takže by mě ani nedohnali. Když oni do teleportu nemůžou. Tady mu připravím děury. Dobře, jako ještě zabiju, aby se tam dlouho netrápil. Tak. Tady si seberu bedínku, ale on skočil do díry. Já ho nemůžu zabít v díře. Ale můžu ho zabít takhle. Uf, už jsem se bál ryby. Tohle je krumpáč. A 2 bedny, které jsou poslední. Tady už mě nic neohrozí, se mi zdá. Jo, možná ohrozí, oni ty nepřátelé chodí i přes vodu, přes mosty. Sakra, já musím ještě proklíč. To stihnu. Tak. Poloviční rychlost nepřátel. Teďka jsem jich dost pohřbil, to bude dobrý bonus. Mám 5 životů, budu mít 300 tisíc, tak by mi to mohlo dát nějaký život. 5 životů.
a nic. Tak to jsem toho chtěl moc. Kolo 19. Takže ještě 6 a bude další zachráněný, jo. No teďka už to půjde o hodně pomalejš. Já bych tam udělal třeba kolo, kde budou všude samý bedny. Všude, kde je prázdné místo, tam budou bedny. Aby to bylo trošku zajímavější a ne furt takhle dokolo. A nebo by v celém levelu byla jedna bedna. No, konečně mám rychlost. To jsem potřeboval, s tím se to hraje mnohem, mnohem líp. Ještě 8 beden, 7 beden, 6 beden, 5, 4, 3, 2, 1, a kde je klíč? Tady. Tak, to bylo docela rychlý. Jsem dal minutu asi. A nikoho jsem nepohřbil. Ale zabil jsem je, protože jsem je zabublil. To nepohřbívá, jenom je to míru milovně vynese do vzduchu a pustí hlavou na zem. Tak dalších 16 beden. No zase dobrý na dlouhý chodbě, že to vystřelím a ono to letí celou dobu přede mnou, takže kdo se tam objeví, toho to sejme. To mám nejdřív takhle po obvodě. Tohle už je zase jiný prostředí. To už není Japonsko. Ne, jsem nechtěl na tohle skákadlo. Ale než to nějak složitě obcházet. Tohle to už zase nevím, co je, tenhle ten náhrdelník. Jo, to je jojo. Tak si vemu ještě helmu. To je jako nesmrtelnost. A můžu s tím zabíjet i přes zeď. Můžu, aha, to je dobrý. Ale já už můžu do exitu dokonce. Tak už se mi jojo líbí zase. Šest životů. Ještě 4 nebo 5 levelů. To je ale hrozně unavný. Že mám teda tu rychlost. By mě zajímalo, ona asi nejde sebrat druhá rychlost, protože to už bych na to někde narazil. Jsem zase pistoli, teďka ale nezabiju. Nebo on umře sám vlastně v té díře, akorát, že za něj nedostanu body potom. Kruci, jsem nechtěl. No. To je ještě lepší, že v té díře umře, já myslel, že z ní zase vyleze. To čeknu teda tady. Ještě jsem to chtěl čeknout nahoře. Nakonec teda tady je to snažší. To vypadá s dírama. Nekonečno děr. No hele, to bylo všechno, ani jsem se tam nemusel vracet. Ježíš, tamhle bylo 20 litrů. Nec. To je škoda. Že byl ten exit tak blízko toho klíči, jsem se to nestihl všimnout. 22, už se to blíží. No, tohle není dobrý. Tady, kde je takhle blbě voda. A jdu radši od ty vody pryč. Ty chceš, abych tam šel do těchto klikatých. Ježíš, já už jsem zase u vody. Tady koukám voda všude.
Tak jestli tady v tom levelu neskončím ve vodě, tak to bude zázrak. Hele, co tohle? Kaboda, bota. A ještě rychlejší. Ještě rychlejší chození. Ale je tady dobrý, že já, když chci zatočit, tak on se nejdřív otočí. A potom teprve jdu. Takže to neznamená, že s tím někdo... Znamená to, že s tím někdo počítal. Jdu prčit, to byla moje chyba, já to věděl. No a že když je člověk někde u kraje a chce se jenom otočit, aby střílel někam, takže s tím počítal někdo. No. A já jsem takhle dopadl. Už jsem měl druhou rychlost. Kolečkový brusle a ještě boty. Takhle to zhnojit. Nemluvě o tom, že jsem měl nekonečnou děr asi tak. Ježíš, já to říkal. Největší nepřítel je voda. Vůbec ty nepřátelé dva, co se tam něco snaží dělat, to jsou úplně o ničem, ale voda. Dejte mi tam vodu a já se zabiju sám. Kam jde? Já to risknu a půjdu sem dolů. Protože doufám, že tam už jsem to všechno vyžral a já vím, že ne. Myslím si, že vím, že ne. No, to vím, to vidím. Protože jde za mnou. Ale tudy se tam můžu snadno dostat. Tak pojď. Tak a jdu semhle. Tady radši nejdu tam. Protože tady jsem taky nebyl. A jestli... To znamená, že jsem nebyl ani nahoře. Jasně, to je třetí cesta. Že? Já jsem byl vpravo, tam dál a tohle, tady už jsem byl. Ten půjde po mně a já to tady nevykličkuju. Takže nalákáme, zabijeme a jdeme. To bude chtít dvě díry. No. Tak, se tady trošku zabedním. Jo, takže tady. Tady už se musí člověk trošku snažit. Jenže já mám vzít ještě tři bedny. A tady jenom jedna. To není dobrý. A to vůbec. Takže já nevím, kde jsou. Počkej, nebyla tamhle cesta dolů ještě někam. Ne, nebylo, ale tamhle. Tamhle máme bedínku, no, ale to je furt jedna, potřebuji dvě. Jsem někde ztratil směr a jsem to měl dělat systematicky. Aha, tady taky, takže už to mám. Teď už jenom do exitu. Ne, teď už jenom vzít klíč a jenom do exitu. Trochu moc jenom. Cestou někoho pohřbím. No, to můžu vzít tady horem, to je kratší. Hezky mi tam skočil do náruče. Tak a teďka do teleportu. A je to. No, tak tohle byl asi nejtěžší level a jenom díky tomu, že tam byla ta voda, do které můžu nepozorovaně spadnout. No, nepozorovaně taky, ale spíš neopatrně. 4 životy. Jestli tady budou všechny tyhle levely v tomhle světě vodní, nebudou. Protože jsem furt v tom samém světě, akorát se tady mění grafika. To by taky mělo být nějak jako rozdělený, že nejdřív jsem byl v Japonsku, potom budu v samý vodě a podobně. A oni to tak nějak všelijak míchají. Trošku mě vyděsil, radši si vemu helmu. Řekl bych, že to bude nesmrtelnost, tohleto. Ale na vodu to asi platit nebude. Tamhle zase za teleportem schovaná bedna, ale to není tenhle teleport. Si myslím, že to je tenhle.
ten. Jo, je to on. No, teď už jenom těch 7-6 zbylejch beden. Mělo by to být v klídku. Jo, jo. Zbraň přes zdi. A konečně, tohle jsem potřeboval. Kolečkový brusle, ale ještě tu holinku bych chtěl. Sejmu to. Ale i tohle je velký bonus, protože... Parádně zrychlí hru. Se tam nemusím ploužit. Ježíš, ten klíč je zase venku. Já už to nemám. Jsem chtěl zjojit. Tak. Se objevil přímo nad dírou a zase do ní skočil. Pět životů. No zase voda, no. Tak to bude asi zlý. Kolikátým, že jsem, nebude za tímhle už osvobozený další kámoš. Zračí, podívám sem do rohu, jestli tady něco není. Vypadá, že ne, já bych tady nechtěl umřít, já mám nohy a díry. A, ale bonusy tady vidím nějaký. Sice žádný nevidím, ale dobrý, kdyby tady nějaký byli, tak bych je viděl. Sakra, tady svištím kolem vody, ani se skoro nebojím. Krumpyho si vemu, tady si vemu tohle. Ještě jsem ho stihnul rozmlátit. Oči nekoukají, takže dobrý. Nemůžu dělat díry na mostě. Tak dobrovolně na tom skoč, když už jinak nedáš. Zpomalí se i ryba? Nespomalí. Kolik? Ještě dvě bedny. Já nevím, kde jsou. Tady. Jedna. A druhá. A klíč. Tohle je třeba dobrý, že se ten klíč objevuje vždycky poblíž mě, aspoň to tak vypadá. Ani ne poblíž exitu, ale poblíž mě, kde zrovna jsem. Proč člověk nemá nic jiného na práci, než jenom tam náhodně kuchat z díry. A byli dřív lidi, to je hrozný. A kde byl ten exit? To mě ještě zajímalo. A kde někde nahoře náhodou? Vpravo nahoře třeba. Bude. No tak rychle pryč z týhle ty vody. Pět životů, skoro 400 tisíc. Tak, kolikátý level? 25. Takže tenhle dodělám a zachráním někoho. Podle mě. A už jsem zase v Japonsku. No to možná s Japonskem nemá vůbec nic společného, ale... Přijde mi to tak. A mně se zdálo, že tady už nic jiného nového nevymyslí, že to bude furt dokola. Už asi vystříleli všechny svoje náboje, které mají u této hry. Bych řekl teda. Můžu udělat větší levely. Grafika bude furt dokola. Novýho se tady neobjeví. Mám takový tušení. Tak se tam objev, skoč do díry. On do ní neskočil. Já jsem byl přesvědčený, že do ní skočí, tak jsem ho ani nezabíjel.
On šel klidně jinam. Kolik ještě? 3. 3 bedínky. Tady vidím 2. A tady vidím 3. Tak to by bylo. Teď jsem zase nekoukal, kde bude exit. Byl nahoru někde dole. Asi ne. To bych si pamatoval už. Takže ten bude někde úplně jinde. Tady. Tak a teď bych chtěl zachránit dalšího. Ne jo. Jak to? Tak to jsem blázen teda. Tak to nevím, co to má znamenat. Tady zase nepřátelská voda. Proč mi tohle dělají? Proč já lezu do tohle teleportu, když jsem měl jít ještě dál? Takže tam jdu teď. Tady dolů stejně určitě budu muset jít. Buď do exitu, ne. Teda jo, do exitu jo. Teď někdo opruzuje. Pohřbít. On zdrhnul, on zahnul. Zachránil kejhák díky tomu. Pohřbeno, tak už mám kolečkový bruslet, ty už jsem měl, ne? Teďka mám to rentgenové vidění a k ničemu. Nebo ten dom nech... Jo, počkat, já už vím, to není rentgenové vidění. Teď to ty nepřátelé zabrzdí jenom. Změní je to v ty diamanty. Takže pro mě je to dobrý v tom, že oni tam nikde nechodějí. Buď jsou někde změněný v diamanty, anebo tam nejsou vůbec. Já se musím někudy dostat tamhle, to teda nevím kudy. Fuj, to bylo jen tak tak. Jo, tamhle skákadlo, už to vidím. Takže tudy. A skákadlem sem třeba. A do exitu. No, kdybych tady byl a neměl všechny bedny, tak by to nebylo veselý teda. 5 životů, 419 tisíc. Já nikoho nezachraňuju, jak je to možný? Tohle vypadá jak první level. No tak já myslím, že jsem skončil, protože tohle to nemá význam tady hra furt dokola. Já to zkusím do nějakého kulatého čísla dostat. Do 30, ale pak to nemá smysl. Pak to vypnu. Zkusím to na hard. Nebo na tu těžší obtížnost, kdo ví, co to tam bylo. Obtížná vlastně. Objev se. Jestli tam nebude třeba víc nepřátel, že by to bylo i zábavnější. No a pak to nemá smysl už. Tady nemám ani žádný ukazatel. Jediný ukazatel postupu mám číslo té úrovně. Ale nevím ani z kolika. Kdybych byl třeba v půlce, tak bych to ještě chtěl dohrát, ale copak já vím, kde jsem. Teď jsem tady riskoval, jsem to vypínal. Kolečkový bruslety už mám. A bych potřeboval... On se to rozbil o sebe. Potřeboval něco jiného, abych potřeboval ty holinky. Ne, ježišmarja, tam jsem nechtěl. No tak přesně tam, kam jsem nechtěl, tak tam mě to hodilo. Proto jdu z druhé strany, že do toho nechci vlíst. Ježiškový zraky. A já na tom ani nemůžu čekat. Já na to skočím a on už se odpinkává. A... Jenom který směr vyberu,
tak tam se odpinknu. A když žádný směr nevyberu, tak mě to odpinkne tím směrem, kterým čumím. Tak do 30 nebo do 31 to zkusím. Ať jsem pěkně rychlej, že by to bylo těma dvouma botama. Se mi zase nezdá. Ale dali mi sem vodu, abych se dobrovolně zabil a neměl nic. A já je poslechnu. No tady je něco zajímavějšího. Ty ryby mě předpokládám zabíjej. Jinak by je tam nedávali, že jo? No, nejsem se tím úplně jistý. Když má takový dlouhý díry, tak je tady zabiju. Počkat. To proč? Kdybych neměl to blbý jojo, tak tam vůbec v životě nikdy nemůžu spadnout. Nikdy nechci jojo. Přemluvilo mě to, že je to dobrý a není. No, takhle to dopadá. Tak rychlej jsem byl hezky. Já samozřejmě skočím do vody, no. Klasika. Ale proč jsem skočil do té vody? Ne, protože bych uklouz. Protože jsem chtěl zabít úplně nesmyslně nepřítele. Proč? Na druhém břehu. Jsem mohl nechat bejt. No, už by byl konec. Takhle to zkazit. 5 životů. Mně ani nevadí ten zkažený život jako ty ztracený bonusy, hlavně ta rychlost. Jsem si ani nevšiml, jestli už jsem v 31. nebo kde to vlastně jsem. A nemám tady ještě něco dělat? Nějak něco jiného, něco sbírat? Najít to kámoše třeba? Jestli zjistím, že tady potom mám najít kámoše. A pak jít teprve do exitu, tak se zblázním. Počet beden se nezvedá. Vypadá furt dokola. Jediný to číslo té stage se zvyšuje. Asi tak všechno. On teď mě tady kuchne, že jo? Není tady nic. Vypadá, že ne. Nevím, jestli tohle by to bylo chytrý skočit sem. Ale vyšlo mi to. Kde jsou nepřátelé? Tam bude zase nějaká oddělená část, ne? Kde oni jsou chycení. No, co to má znamenat? Že tady chodím jen tak sám. No, už jde. Už jdou oba. Dva najednou a dokonce. To vypadá, že se násobí ten počet. A to se asi nenásobí, to byly body za to, že to byl jiný nepřítel. Že bych zabil dva najednou, takže by bylo za jednou 400, za druhý 800. Tohle je 400. Za tohle je kolik? 800, i když je sám? Ne, tak možná se násobí. No, to je ale divný, že jsou tam jenom dva. Uvidíme na ty těžší obtížnosti. Level 30. Takže ještě tenhle dojedu. Co to je? Něco novýho. A sakra. Boss. A boss, padám pá, já nemám rychlost, nebo co, jak to? O tom nechám za zabedněnýho. Můžu ničit? Nemůžu. Proč jsem šel takhle blbě, ježišmarja, a tady je víc. No konečně se něco děje. Proč mi... Jo, já už jsem umřel, ale oni mi stejně sebrali všechny power-upy, mám takový pocit, protože tady chodím pomalu, já jsem měl rychlost. Tak.
ostatní? Proč mě všichni chcete zabíjet? Tamhle nějaký jojo nebo co? Já to chci. Jdi pryč. Já tady potřebuji něco řešit. Jo, tímhle všechny nakrájím. Tak, hezky. No, moc se to nenásobilo. Prčic. Ale jo, jojo je dobrý tady. Pistolku, nevím, jestli chci, asi jo. Ale jojo bylo asi lepší. Ne. Ještě 3 bedny. Já to nikde nevidím, nevím, jestli do tohohle opičáka nahoře můžu jít nebo ne. Už jenom 2 bedny. Radši do něj chodit nebudu. No, už mi dochází střelba. Hele, rychlost, teď tady na konci, když už všechno mám. Tak jsem sejmul. Mě to nejdřív se... O, 100 000. Mě to nejdřív seberou. A pak mi tady položí brusle, abych si je sebral. Abych je našel na konci, když už to všechno mám hotový. 7 životů. Zabil jsem bose, já jsem se dočkal bose. Jsem pohřbil jenom 3, ostatní jsem nepohřbil, ale zabil. No takže já jsem osvobodil tady nějakého eskimáka a zničil jsem tamhle toho šmejda. A to je konec hry, nebo? Ne, to není konec hry. Takže zase tohle to nudný. Dalších 30 levelů, jo. Nebo kolik. To se mi úplně nechce, abych řekl pravdu. Ale dále mám brusle, jdu si pro brusle. Aha, nejdu. To je trochu komplikovanější ta cesta. Tady byly určitě nějaký bedínky. Ale já chodím, já mám jedny brusle a ty druhý teda mi... Pomůžou nebo nepomůžou? Předtím jsem to nějak nabustil. I přesto, že jsem si nevzal ty dva různý power-upy, jako jsou brusle a holinky. Takže ono se to možná sčítá. Zkusíme, musíme uvěřit. No, tady jsou nějaký oddělený prostory. Tak tohle už je bludiště, jo. Zatím se dalo chodit všude možně a tady to vypadá hůř. On mě zabil. Vždyť jsem tam hodil díru, sice sobě pod nohy, ale to... No on do ní pak ještě... On mě nejdřív zabije a pak do ní skočí. No, takže už mám zase pomalost. Tak už se to zase nedozvím, jestli když se beru dvoje brusle, jestli budu dvakrát tak rychlej. No, tudy jsem tam asi měl jít. Tenhle se najednou rozhodne, že se otočí, ne? Já je znám. No tady jdu na začátek, ne? To ne, já nechci, no. Takhle, hezky chci sem. A teďka aspoň pro ty první brusle. Jsem zase někde jinde. Tudy. No, konečně jsem tam trefil. Tak, ještě 2 bedny. Ještě 1 bednu. A ta je tady. Jenže teďka to musím celý nějak obejít, abych šel zase tam, kde jsem byl. A došel do toho exitu, ale to nevím, jestli se mi podaří tudy, ale zdá se, že asi jo. Hele, oni už jsou tam 2, ty zelený. Ono se to stěžuje. Takže já to nebudu muset vybírat na hard. Já nějak tady tmavnu. Jsem nějaký tmavší a tmavší. Je to divný.
moment, abych to potřeboval nějak pauznout. Já to nepauznu. Jo, pauz jsem to. Jenom zkontroluju kameru. Protože tady, když zmáčknu tohleto, jestli... Ne, nezesvětlám. No tak to teda nevím. Já chápu, že se setmělo. Ale nevím, no. Je to divný. Radši jdu pokračovat. No, musím teda říct, že teďka už mě to nebaví. Ten boss byl zábavný, to bylo dobrý, ale jakože tady mám opakovat zase nějakých 15 levelů nebo kolik tady toho stejného furt dokola, jenom aby něco. To se mi úplně nezamlouvá. 11 beden. Ale zase na druhou stranu člověk, když tady nabere tu rychlost a neskočí do vody úplně trapně, tak to potom může jít rychle. Já už jednu rychlost mám, takže by to nemuselo být úplně tak strašný. Čtyři nepřátelé, jo? Dobře, jak myslíte? Dokonce možná víc, tahle ta bomba, to furt nevím, co je. No, ještě dvě věcičky. Jedna a druhá už jsou tady. Kde byl ten exit? Zase nevím, jestli jsem to vůbec někdy věděl. Všechno tady zděravím. Tak, a těch hrobů už jsem tady udělal hodně teda. To zase jo. Dveře, kde jste? Tady nejsou. Tady jsou. Tak teď bude velký bonus. 7 životů mám. Velký bonus za to, že jsem tady hrobařil. 11 hrobů jsem vytvořil. Pořád 7 životů. Jak mi to nedalo bonus život? 33 kolo. Tak když jsem tak daleko, tak už to dohraju, ne? Bych si mohl připsat k tomu videu potom zase, že jsem to dohrál na jeden zátah. To by zase nebylo blbý. No, dlouho to hraju. Hodinu. Asi se o to pokusím, když už jsem tak daleko. Že to asi nebude hned tak konec. Tam bude ještě těžší a těžší a pak nakonec to stejně nedohraju. Se něco objeví. Ne, tam jsem nechtěl. Hele, poloviční rychlost pro mě, přátelé, tak se mi to líbí. Tak, tady tomu tam připravím tu děuru, aby do ní vlez. Možná ho ještě takhle zametu, tak. Myslel, že je to nepřítel, je to baterka. A tady zase tyhle ty teleportační místnosti, že se tam musím dostat teleportem. To je snad úplně ten samý level, ne? Vypadá to úplně stejně. No, to je docela zklamání, teda mohli aspoň vymyslet něco, co se tam nebude opakovat furt. No to přesně vím, že tady jsem musel takhle šaškovat a tady do té poslední jsem musel takhle z druhé strany. 400-800, no. Čím víc je zahrobařím najednou za sebou, tak tím víc bodů dostanu. Tak dveře jsou tady vpravo dole. Musíme si to zapamatovat. Až je budu zase marně hledat někde. Jsem chodit dohodem, stejně do toho teleportu budu muset. No, tak to už je všechno, takže teďka... Proč nic tam jsem nechtěl? A teď oni tady budou blbnout. Ještě jsem tam udělal ty díry. Rychle pryč, radši. Strhám, dobrý. No, na začátku, kdybych si pořádně všimnul v tom intru, kolik nás tam jelo těch postav, těch kamarádů v tom...
vznášedle, nebo co to bylo. A tam jich bylo hodně, tam jich bylo, já nevím kolik, 5 celkem nás tam mohlo být. Já jsem osvobodil zatím 2. No, řekněme, že jeden jsem byl já, takže to by bylo 3. Ještě 2 bych měl osvobodit. Je dlouhý. No, tohle už jsem taky viděl. Takže to budou vlastně ty samý levely pořád dokola. Akorát, že tam bude víc nepřátel. To není úplně nejlepší věc. Tak jsem hezky spražil. Tady ale bývaly ryby. Oni vodem dali ryby a dali tam nepřátelé místo toho. Poloviční rychlost, já jsem to hned poznal. A ryby jsou už tady teďka. A hlavně je tady voda, ta mě děsí ze všeho nejvíc. No. No to není asi úplně stejný level, ale skládá se. Já bych měl někdy vyzkoušet, a teď mám zase rychlost. Jestli mě ty ryby zabíjejí nebo ne, abych se tady zbytečně nebál. Mám totiž pocit, že se tady bojím zbytečně. No ale někoho úplně za obrazem jsem se jim ani jsem mu neviděl. Jsem nemohl vystřelit dřív, protože ta bedna to blokuje. Ty díry. Krumpisko, to si tak ještě vemu. I když není to nutný. Tohle bych mohl rozbít. Tak. No, 8 životů. Jsem na to zvědavý. Když se dostanu znovu k tomu bossovi, ale poprvé tam přece žádný boss nebyl. To mě zkrátka dali zadarmo toho zajatce a bylo hotovo. Narodil se do díry, vymalováno. Chtěl jsem mu tohleto jojo, který mě bude stát život určitě. Že tady budu chtít zabít úplně někoho, koho vůbec normálně bych nezabíjel. Proč to dělám? Tam nejdu, sem jdu. Tady je to kratší. Nejdřív půjdu nahoru, tady to vyčistím. Tady zase za teleportem to zase budu muset zpátky. A nebo tam můžu tudy skočit, nahoru. Dobrý, sice skočím do jiného teleportu, ale pak zase zpátky. Tam už nemusím, takže jdu dolů doprava. Sakra, kam jsem to vlez? No, spodem se budu vracet potom. No, tak to vemu tudy nahoru, když jsem původně nechtěl. Tady bude ale velký skóre, když teďka jich tam víc a já je takhle kuchám ve velkým. Další lopata. Jak jsem tomu říkal krumpáč, ono je to vlastně lopata, že jo? Tady je zase teleport, do kterého musím. A rychle pryč, protože než oni se sem nalezou, pak by to byl problém se z toho teleportu dostat. To si musím vzít. Tak. Ten čas si teda taky vemu, to mi asi zastaví čas, jo? Ne. Nezastavilo, tak to nevím teda k čemu to je. Kolik ještě? 3? Ty budou tady vlevo někde. Jo, už je všechny vidím. Já jsem si vzít nejdřív tu bednu u toho teleportu, dokud tady nikdo není. Teďka to může být problém. Protože když půjdu zpátky a bude tady... Jo, oni jsou zaseklí. Nepřátelé.
Ten budík je zastavil, no ale to je to samý jako když... Hele, bota, holinka. Ohoho. To je přece to samý jako když... Jako když to... Je změním tím diamantem. Pak je můžu sice rozbíjet, ale taky jsou všichni vlastně mrtví. Zaseklí na místě. 9 životů. A mám holinku. Ne, že takhle brzo do něčeho najedu. Určitě. Já se znám. A tohle kdyby mi zůstalo dlouho, tak by se ty levly dělaly rychle. A tady by mi to zůstat mohlo, protože tady není voda, ale ještě tohle. To už mě asi nezrychlilo. To už bych chtěl asi opravdu moc. A já už bych ani rychlejší být nemusel. Já už to nepotřebuju. Mě to takhle úplně vyhovuje. Já ani nepředhoním tu bublinu. Já jsem stejně rychle jako ta bublina. Ježíš, tady jsou nějaký saviky zase. S těma teleportama tady. Blbnutí nějaký. Musím do teleportu. No, teď já se tady vyrodím z něj a zabijou mě. Známe. Takový triky. Ale to nebylo ono. Tady ty skákadla jsem myslel. Musím asi do tohohle teleportu. Já chci s tou holinou přežít aspoň do dalšího levelu. A hele, do dalšího už nemusím. Tohle si vemu. Kde byly dveře? Tady, rychle pryč. Tak, dobrý. 9 životů, to mi asi už víc nedá. Uvidíme, jestli dokážu to zvednout na 10. Ale ono to asi 9 bude maximum, anebo se budou sice přičítat, ale už si nebudou zobrazovat, i když místa je tam na to dost, takže to by nemuselo být úplně takhle omezený na to zobrazení. 740 tisíc. Dám tady trošku, měl bych trošku ty díry házet, ono mě to může zachránit, když jsem takhle rychlej a něco, ježíš, voda, tak před vodou mě to nezachrání teda. Ale mám tady helmu. To by mě mohlo trošku pomoct, ne, ale jo, tak jsem asi nechtěl původně, ale nakonec se to vyplatilo. Ne, k vodě nechci, tam budu muset dávat bacha. Budu nejdřív sem nahoru, no tak tady už jsem to všechno vyjet, se mi zdá. Mám ale takový pocit, že jsem to všechno nevyjet, že něco jsem tam ještě někde nechal. To už zjistím až na konci. Co to mám zase bubliny? Ne, horem nejdu, radši to vemu spodem. Ale koukám, že tam budu muset jít. Ale až potom, zatím ještě žiju. Tak opatrně. Tady bych když tak stoupnul na ten mostek. Dobrý. A rychle do nějakého levelu, kde není voda. Tak co, 9 životů furt? Nehejbe se to, asi to zjistím, až když umřu, jestli mi ubejvají nebo ne. 38. level. Zase to vypadá jako první. Udělám co nejvíc děr, to je moje ochrana. No, teďka to tam zarylo, ani jsem ho neviděl. No, ale jestli můžu vzít asi boty, to už mě nezrychluje. Ani bych nechtěl. Já to tady beru nějak chaoticky úplně trapně. To není úplně dobrý. Pak nebudu vědět, kde jsem byl a kde ještě jsem nebyl. Jako třeba tady. Třebuju do teleportu. A zpátky. Tamhle je druhý teleport, tam bude určitě taky potřeba jít. Samozřejmě. Tak a teď
teďka doprčí, co se tam budu muset jít ještě jednou a teďka už to nemusím stihnout a nic tady zatím nechodí, tak je to dobrý. Takže tuhle bednu, tady radši hodím díry, udělal jsem dobře. Jsem to moc neprozkoumal, ale asi dobrý. Tam už někdo seděl v díře. Krumpáč neboli lopata. Tady zase tenhle ten známý teleport. Ještě dva. Jedna bedna je u exitu a ta druhá bude někde určitě tady. Jo, je to tady. Jojo si sebou můžu vzít. Když se něco objevuje. Tak, už je to tuhý. A můžu jít do exitu SL. Ježíš, nemůžu, já musím vlastně ještě pro klíč. Tady všichni sedí v dírách. No a je to. To je dobrý. Pořád 9 životů, takže podle mě se to zvyšovat už nebude, ale na pozadí možná jo. Speciál bonus 3000, to je fajn, to jsem zadělal jenom 3. No. Já tam nechávám umírat v těch dírách. Nezadělávám, nezahrabávám. No, zase tenhle ten... Takový ten... S hodně zatáčkama level. Tady nemůžu hodit díry do dálky. Vezmu to tady spodem radši. Tady baterka. Jsem sebral čas, takže oni jsou zastavený. Takže to je v pohodě. Radši chodit nebudu, je tam nějak divně tam vyčuhuje. Zase chodím nesystematicky, jsem tam vynechal spoustu věcí, kde jsou bedny, to už jsem měl mít dávno vyžraný, 4 sekundy zbývají, takže ještě tohle můžu zničit, ale dál už si to dovolovat nebudu. Jo, takže tady to vypadá už vyžraně, takže já teďka půjdu sem. Sakra, toho jsem pohrbil tak rychle, že jsem to zjistil až po tom, co jsem to udělal. Něco tady nahoře by mohlo být. Kolik jich zbývá? Je 2, takže ještě jedna, ta je tamhle dole. Dobře, takže ty skoč do díry, já tě zbohřbím, seberu tuhletu. Teďka si vemu klíč a můžu do exitu z tohohle šíleného levelu. A tohle třeba bylo vidět, jak je to výhoda mít tyhle ty díry oproti střelám, protože můžu za roh hodit díru a čekat, až tam spadne, ale kdybych měl střelit, tak musím v pravý čas vystřelit, zrovna když je za rohem. Když to udělám pozdě, tak se mě dotkne po mně. Level 40. Tohle vypadá zajímavější. Na první pohled. Tak, jsem je změnil v diamanty. Nemusí, jojo. A můžu teďka beztrestně bez rizika chvíli vykutávat. No, zajímavý. Ale jo, musel jsem to tak udělat. No, teďka jsem tady vyplejtval sice to, že byli zmrzlí, ale to nevadí, protože aspoň mi tady nelezli okolo, když jsem musel používat tyhle skákadla. Proč? Já už jsem neměl jojo. Jsem chtěl zabít přes zeď, no mi to nevyšlo. Co se podívám sem, tady by nemělo nic být. Takže to vemu tady spodem. Všichni by měli být naspavnovaný někde vlevo. Takže by to tady mělo být bezpečnější, tady už nic nebude, že jo? Ale tamhle vevnitř, a to je skákadlem, to je blbý. To nemám dvakrát rád, měl jsem tam ještě rozházet díry. Musím nahoru, abych se z toho dostal. Seberu si tady ten klíč. No a kde byl exit? No, tady. Takže to bude už 800, no nebude to 800 tisíc asi. Nebude. 793. Level 41. Zase nějaká pračlovická poušť.
Já mám furt tu parádní rychlost, takže to jde. Ten tady určitě přitáhne nějaký pračlověk. Kijem. Ježíš, voda. Nemám rád vodu. Jak se odsaď dostanu? Zpomalím je. To je první krok. Teď jsem šel přes toho pračlověka úplně, ani jsem nekoukal, jestli on kouká. Naštěstí mi to vyšlo. Já jsem tak rychlej, že bych mu stejně proběhl možná. Tady kolik toho, ještě jednu bedunu, kterou tady nevidím. To není dobrá zpráva. Kde ta bedna může být? Tady. To byla blesková reakce, tohleto tak. A další level. Dobrý. 800 tisíc už mám. 10 jsem jich pohřbil. Takže 10 litrů bonus. Už jsem dlouho neměl nec. Což je 20 tisíc bodů. Tady pak jsem. Tohle je zase dobrý, že já tam přilítnu. Takže vidím, odkud startuju. Když se takhle objeví nový level a není tam tohle přiletění, ale rovnou jsem tam někde objevený, tak to může být problém, že se nevidím. Ale tady se vidím díky tomuhle příletu vždycky. Tak se tady objevuj, když nejsi schopný se objevit včas, abych tě zabil, tak si tam klidně žij. Takže to je zase tohleto měnění v diamanty. Mě moc nevyhovuje, když jsem stejně rychlej jako ono. Jako ta střela. A tady zase tahle šaškárna s těma teleportama. Jsem vůbec nekoukal, kam jdu, jenom kudy do toho teleportu, to není dobrý nápad. Už mi to dochází. Tak kde může být? Jaký ten teleport? Kudy se tam dostanu? Nebo skákadlem, aha. Takže skákadlem, tudy. Ne! Počkat. Tam skočím a teď půjdu doprava. Ještě doprava a pak teleportem se vrátím. Ale já potřebuji stejně tam. Ne, já jsem se měl vrátit do toho teleportu. Já tudy se tam už nevrátím. Musím znovu tudy. Takhle. To tady seberu. Skákadla a třeba nahoru. No to už jsem nestihl, tak dolů, ale já tam nevidím, to není dobrý. Tak fajn, vyšlo to. A teď je zase tady dole nějaká bedna. Ale tamhle je teleport, takže sakra. Ale jo, já se stejně budu muset vrátit. Poslední dvě bedny, ano, takže to už je všechno. Teďka mi dejte nec. Já chci nec. Tady není. Co je, objev se, tě můžu zabít. Nedali mi neca. A třeba se ten nec objeví vždycky a je někde na té mapě. Ale kvůli 20 tisícům to tam nebudu prozkoumávat, abych ztratil moje rychlosti. 43, to už by měl být pomalu nějaký boss, ne zase. Už to začíná být vyřízený. Vypadá to furt stejně, furt dokola. Tak tajně trošku doufám, že zachráním třetího kámoše a bude konec hry. Já mám takový pocit, že to asi vzdám. Kdyby to aspoň bylo pořád nějak jiný nebo něco. Ale to je furt stejný dokola. Ale zase je to, jak říkám.
proč je to furt stejný dokola. Ta grafika by tam šla udělat další. Aby to vypadalo, aby to bylo rozdělené na nějaký světy třeba. Ale chápu, zabíralo by to místo, bylo by to práce, tak dobře. Tak nemusí dělat úplně novou grafiku. Ale mohli by tam udělat nějaký design. Do nějakého levelu dát jednoho jako herní design. Jednu bednu k sebrání, do dalšího levelu 100. Ale ne, oni to udělají furt stejně. Jediná kreativita, kterou tady vidím, je s těma teleportama, že se musím někam portnout, pak někam přeskočit, abych se dostal někam. Ale to mě spíš trošku tak už jako otravuje, když je to furt dokola. Taky. Než abych jásal radosti. Abych jásal radosti, kdyby tady byly různý bossové. Ale za to bych měl stejně jenom body. Kolik mi zbývají? 2? Ježíš, jednu potřebu někde, ta poslední je u exitu. No tak tu jsem si mohl vzít, protože... A nemusel. Tamhle. Jak se tam dostanu? Tamhle nějaký teleport. Zkusím jít do něj. Se dostanu sem, jo. Teďka tam voplenduje tamhle, já jsem tam nenaházal díry, což byla chyba. Ježišmarja, tam vlezu 10krát. Tak, už ho tam nechám bejt, už mě nezajímá, teďka do exitu. Hele, co to je, hů? 1000 nebo 10 000 jsem dostal, za hů. Za nějaký hů. Sakra, musím ještě pro klíč, já jsem to věděl. Se někdo objevuje. Tady někdo umře, tak. A tady někdo jde do dveří. Dejte mi bose, nebo už to se mnou klepne. Teď už mi dojdou číslice na tom skóre. 44, tak čekám, že 45 bude boss. Dobře, nahraju aspoň ten milion, ale už z posledních sil. Mnohem radši bych teda vylosoval další hru a hrál další hru místo tohohle. Protože opravdu... Největší záhada těchto her je, že udělají funkční hru, ale vůbec ji nerozvinou. Tak, kolik ještě? 7 beden. 5 beden. 4 bedny. 3, 2, 1 a 1 mi někde chybí a já nevím kde. Někde ji nemám, kde tak asi může být. Musím dávat bacha. Tady. Klíč. A můžu svištět do exitu. Radši si vemu helmu, kdyby mě tady chtělo něco překvapit. Nic mě nepřekvapilo. Tak a teď chci bosse a okamžitě. Vyžaduju bosse. Už ani ty body mi to nedává, jsem se nějak zasek. 9, no už budu mít 900 000. 45. Prosím boss. Ne. Ne, nedaj mi bosse, daj mi tam vodu. No, to je ještě horší než boss. Pračlověci. No, takže to teda nevím.
Ještě z donucení to budu chvíli hrát, jestli toho bossa nějakýho tam mi nedají. Kde se tady vzal? Aby nám nic tam roděj. Jsem myslel, že ho sejmu, on uhnul. Objevte se, zabiju vás, tak. Já už jsem tady celý zdřevěnělej z toho. Ne, nezabijejte mě. Na takový prachy za ně. 3200, jo. Co to mělo znamenat? Jsou nějaký cenější najednou. Ty 400. Ono to má asi nějaký timeout. To zabíjení, že když ještě napojím někoho dalšího, tak mi to furt dává víc a víc. Nemusí to být úplně v jedním vrzem. Stej klidně chodím, vůbec před sebe neházím díry. Jedna bedna, jdu dál. Tak kde je ta jedna bedna, tamhle? Jdu dolů, to nebylo chytrý, tam není zaděláno na díry. No a teďka už jenom, sakra, teďka už jenom najít, tam něco blikalo, jo, dobrý, to ono, jenom najít dveře. Tak 900 tisíc. Hele, boss, ne, jako jo, je to boss, ale já zachraňuju tady zeleňáka. No to je bez bose, to se mi jenom ukáže, který ten boss tam bude potom. Takže zeleňák ke mně přišel. A toho bose budu potom zabíjet. A já už na to nemám. Já si myslím, že už to nedám. Kolik, jak dlouho to hraju? Hodinu 42. Více jak 2 hodiny to hrát nebudu. Aby bylo lepší to přerušit a zkusit tu hard obtížnost, nebo těžkou obtížnost. Ale nevím to. Noví nepřátelé by se tam neobjevili, ty už by mi sem dali teď a nedávali by tam víc těch stejných. Takže nevím. Ježíš, už jsem měl nohu ve vodě a to viděl a jsem se z toho dostal nějakým zázrakem. To jsou prostě podobné levely. Tak se vůbec nedíval, kdyby se to generovalo. To už to je, jo. Z lávky skočím do vody. To přece nemá vůbec jít ani. Přitom stačilo skočit tady do exitu. No. A teď jsem pomalej jak slimák. No a sebralo mi to život. Takže mám 8. Vůbec se mi nenačítají do bonusu, do foroty. Což jsem teda čekal, že jo, že to bude hodnější, a ne, že mám maximum 9, a i když vydělám na dalších 10 životů, takže mám furt jenom 9. Po 1000 pračlo věci. Já mám jednu díru. No tak aspoň uvidíme Game Over. Hele, oni mi sem dali hnedka tohleto zrychlení, takže to nebude úplně tak příšerný. Jednu díru, co s tímhle mám dělat. A do teleportu vlezu, protože tam stejně určitě budu muset, aha. Mě to hodí sem úplně na druhou stranu. Tak bych šel zase zpátky. Nejdřív to vyžeru tady, no a tady to aspoň vypadá už trošku jinak. Nebo, vypadá to jako furt stejně, ale tady musím jít na nějakou druhou stranu, je to oddělený řekou. Tak to aspoň něco je, a ne jenom normální myšmaš všeho, jak je tam furt. Lopatu. Tady si vemu. Tohle to a teďka už můžu na druhou stranu, ne? Tady bych si mohl vzít ještě jejich poloviční rychlost. Řekl bych, že už bych tam možná mohl. Možná. Uvidíme.
Doufám, že se nebudu muset vracet a bude tady 8 bedínek. No ale bez téhle rychlosti to bude teda... Zapíchně pro člověk. Tak teďka nemám ani tu jednu rychlost. Tak i tohle se stalo. Na tohle jsme čekali a dočkali jsme se. Pračlověk, který o sobě dává vědět, ještě že nezahnul ke mně. No. A bylo to ještě tak hodný, že mi to na začátek po té mojí první smrti dalo rychlost hned. A já to takhle zmrvím, ale já mám 7 životů. Což je v pořádku. Co kdybych si tady nabral prachy na ten milion, ať mám klid a můžu spokojeně umřít. Už mám skoro 900 padé. Oni mi dají na druhou stranu ten klíč. To určitě neplánovali teda, ale protože to bylo zrovna stejný obrazovce, tak se tam vybralo nějaký místo a teď musím na druhou stranu zase zpátky. 3 hroby vedle sebe. A se tady chodím, jako kdyby mě ten pračlověk nemohl zabít. No, klíč. A zase do teleportu. Pračlověk už tam koukal. A teďka do exitu. Kde ten exit sakra byl? Ty už nevím. Určitě někde tady nahoře. Já se tady skočím, to nebyl dobrý nápad. Ještě, že ten nepřítel byl tak rychlej, že to proběh. Kdyby šel pomalejš, tak mě zabil. $15,000 bonus, no. Hodně jsem hrobařil. 965,000 skóre. Pořád 16 beden. Mě ta 16 uzabíjí. Už se mi ta grafika vypaluje do očí. Podívám na bílou zeď a uvidím tam tady to. Což mimochodem, vidění věcí na zdech není nic nadpřirozeného. Může si to každý vyzkoušet. No, stačí si třeba vytisknout na bílej papír, jo, oni jsou zamražený. Černou lepku. Nebo nějaký černobílej obrázek, aby byl hodně kontrastní. Třeba minutu se na něj nehnutě dívat. A pak, když se podíváte na bílou zeď, tak vidíte tu lepku tam, na té zdi. Je to nějaká paměť toho oka nebo co? Tak takhle se odsaď nedostane. Tím, co dřív by si lidi mysleli, že mě pronásleduje lepka po všech zdech, tak dneska věřím, že by si to taky někdo dokázal myslet, no. Ale jde si to vyzkoušet úplně jednoduše. Zabít. Teďka musím zase tady teleportovat, jenže já mám rychlost 0, jsem tady úplně slimonic. Teleportu sem, teleportu tam, tady napravo, jak jsem se od... No, konečně mám nějakou rychlost, jsem se od tam tak teďka dostal, teď tam jdu zpátky, tak to je zase, tady už jsem po třetí, ne? Tady ty hubený baráky s těma teleportama, no jasně, to jsou stejný kusy, ale ten zbytek levelu je trošku jiný. Jsem tam zase nenaházel díry, proč to dělám? Ještě, že jsou tak blbí a nejdou ke mně, protože kdyby šli, tak je po mně. Ještě 8. Kde to mám vzít, pro boha? A já vyprávím o lepkách a teďka nevím, kde jsem všechno sbíral a nezbíral. Zkusím teleport, někam mě to portne, zrovna tam, kam jsem potřeboval. Nebo bych stejně potřeboval.
Ne, tam jsem nechtěl. Zase jsem sem nenaházel ty díry. Proč já to dělám? Tak, no a už je tam chycený. Ještě jsem to udělal. Už je chycený druhý. Tak a tohle je poslední. Tamhle klíč a dveře, kde jsou, to taky nevím. Tady jsou. Helmu si brát nebudu, když jdu rovnou do exitu. 918 tisíc, 8 životů. 11 tisíc bonus. Takže za chvíli bude 100 litrů. Takový milník, pak zabiju bose, a to bude konečná. Jestli nebude konec hry, tak končím v nějakým 55. levelu, protože už nemám na to. Jsem mohl skočit do toho teleportu, sakra, protože tam stejně budu muset. Jenže tímhle jojem já je nezabiju, teda zabiju je, ale... Sakra. Ale nezhrobařím je, nemám na konci za ně ty bonusy. Takže ono je... Mám jenom 400, kdežto na konci bych měl za každýho 1000. No, konečně mám džoury, teď tady mám rychlost. No už se to konečně dá se trošku ovládat. Jsem mohl skočit rovnou do tohle. Díry tady mám nasypaný, takže v pohodě nic mě nebude ohrožovat. To ještě zkusím jít takhle dál. Tady je zase exit. No škoda. Se tam objevte oba. Tak. Hele, bedni. Asi tady prostě jdu a vůbec nekoukám, kde co je. Zase jsem tam nenaházel. Naházet díry vždycky, když jdu do teleportu. Základní pravidlo. Tak. Ještě 6 beden. Páč bych si teda lopatu mohl vzít, když už tady je. 3 bedny, vidím 2. Jít do teleportu jenom s dírama všude okolo, jsem splnil. Sice z jedné strany je to nechráněný, ale to už by nevadilo, kdybych když tak počkal, až projdou a zapadnou. Tak, a do exitu. Dveře byly někde tady vpravo. Mám pocit aspoň. Neblikalo tam něco? Teleport tam blikal. Sakra. Nemůžu najít dveře. Tady. Do prčic. Nebudu se vracet. Bylo by to sice rychlejší, ale já se rád projdu. A už mám milion. No tak teď ještě sejmu toho bose, ať vidíme něco speciálního a pak už je po mně. Kolo 50, je to možný? Do 50. kola jsem se dostal. 8 životů. Zase tenhle ten zárohovačnej level. Samý rohy. Podle mě je to nějak generuje, anebo... Nebo je vygenerovali ty vývojáři, protože tohle nemohl přece vymýšlet člověk. Furt dokola to samý, akorát, že trošku jiný. Jsem tam nechtěl. Ale přestalo. Já nemůžu tady takhle chaoticky. Ježiš, ono mu to nevadí, že je na tom skákadle. Tak ho za to zabiju, tak. Já na tom skákadle taky nechci být, tak tam nejdu.
ne, kam mě to hodilo? Já jdu odsaď pryč a tady nechci bejt. Samíčka a Karla. Tak, tohle taky nechci, tu baterku. Sice jo, mohl bych z nich dělat diamanty, ale tyhle ty... Tyhle ty díry jsou bezpečnější. Fungují, i když tam nemířím. Kolik ještě? 5? To už bych tady mohl najít, ne? 1, 2, 3, 4 a jedna byla tam nahoře, mám takový pocit. Jestli tady starostně chodíš, tak tě zabiju. Tady čeká na smrt. Sakra. On tady není? Nebo to nevidím? Nemůžu zmrazit. To je sice hezký, ale... Nepohybuje se, já jdu pomalu. No to tady není, já to budu se hledat někde jinde. Tady v tom zárohovacím levelu. Kde jsem? O, tady je. Klíč. Tak a teď rychle pryč. Tady někdo čeká na smrt. Dejte mi nec. Oni mi nedají nec. No tak teďka to skóre zase nabíhá docela asi pořád stejně, no. Tak kolik jsem jim zhrobařil, jsem jich 15. Už mi dejte bose. Toho pláštníka. Nedaj. Nebo možná bude teď. Nebude. Nebude, nebude. Ale bude to nějaký kulatý level, tak to bude 55 asi. Bedna vevnitř. Tak si udělám ještě nějaké kolečko. Kolečkový brusle jsou mi na nic. Tady jsou dva teleporty, které vypadají, že jsou taky na nic. Tady začínají vody. Když už nevědějí, jak na mě, tak mi tam dají vody. No tam budu muset jít tudy, sakra. No, zase tam někdo objevuje. Do teleportu, že bych tam šel. V prostředku je tady zrovna exit s bednou. Takže až mi bude chybět poslední, tak můžu jít do exitu. 3 se sem akorát vejdou a já dostanu velký bonus. No moc velký ne. Jak to, že jsem minule dostal takový 3000 nebo co to tam bylo. Teď jsem zabil 3 na jednou a prdla, asi musí být stejného druhu nebo nevím. 5 beden, jedna byla tady, to jsem jasně viděl. Jedna je tady. A zbytek je taky tady, takže teďka můžu do exitu. Teď se něco objevuje. Hele, hů. Hů nechci, to je jenom za litr, nebo za 10. Na tom skočím, jestli spadnu někomu na hlavu. Dobrý. Teďka boss nebude, že jo? Teď není žádný kulatý číslo. Musím počkat na 55, asi bych řekl. Už na to mám jenom minutu. 30 sekund a už budu hrát 2 hodiny. Musím okamžitě ukončit, už nemáme čas, dochází nám čas na YouTube. Se mi vždycky líbí u těch rozhovorů. A můžou mít 12-hodinový rozhovor a... Ne, už nemáme čas, zrovna jsem se zeptal na otázku, která vyřeší všechny problémy lidstva, ale už nemáme čas, musíme to honem rychle skončit. Protože jsme to viděli v televizi, tam to tak dělají, tak my musíme taky na YouTube. Takže za 15 sekund musím skončit. Protože jsem si řekl, že budu tenhle... Důležitý pořad trvá hodinu, nebo 2 hodiny teda. A
díl to prostě nesmí být. To je zákon. Hleda, že bych udělal pokračování další 2 hodiny, to můžu. Ale takhle to nejde. A je, tady je zase to samý s těma teleportama. Nebo podobný, ale na druhou stranu otočený. Zase tady neházím díry. A proč lezu zpátky pro lopatu, kterou tolik nepotřebuju? Aby měli lepší šanci mě zabít? No ještě si omylem vlezu tady na skákadlo, který mě hodí na druhý skákadlo. No a jdu pryč, ani je tam nebudu zabíjet tyhle, jo, když jsou za sebou, tak. Jsem zase rychle jako blázen, teď už je to dobrý. Ono to sežere, on se na tom místě objevuje znova. Plně nechápu, kolik ještě dvě bedínky. A tady vidím prd. Tady jedna. Tam se musí přeskákadlo. Jenže to mě hodí do teleportu. No to už tady taky bylo 1000krát, jo? To jsem nechtěl. To jsem taky nechtěl. Sakra. Tohle jsem chtěl. Zase jsem tam samozřejmě nenaházel díry, takže jdu radši sem nahoru. Nevím teda, jestli vůbec šlo jít někam jinam. Tak. A jsem tady. Sakra, dvě minuty po 2 hodinách. Tak to nevím, co se stane. To nikdo nedokázal. Že by přesáhnul vytyčený čas. Všichni museli okamžitě to useknout v půli slova. Takže asi jsem se dostal do nějakého druhého vesmíru teďka. Takže zase tady máme pravěk. Ne, já jsem chtěl zastavit, ale když už jsem byl tak strašně rozjetý, tak jsem to neubrzdil. Radši jsem to projel do pračlověka. Nahoře je bedna, dole je bedna. Tady, tady. Tak, ještě bych to měl vzít horem furt. Protože tady ještě budou věci. Horší je, že ono to vede ještě dolů. Ale tady už to nemůže být velký, že už zbývá jenom 2. Pohoda. Tak já tě zabiju, když si tam tak dobrovolně skočil hezky. Dveře jsou dole, zase to obejdu tou nejdelší cestou. A jsem tam. Tak, teda nečekal jsem, že tuhle tu hru budu hrát tak dlouho. Jako věřil bych tomu, že bych tohleto dokázal hrát dlouho. Ale kdyby to byla lepší hra? 54. Vysvobození bude v 55. levelu, jestli ne, tak už nevím. Tenhle teleport, ten zase vede na druhý břeh, no. To už jsme tady taky viděli 10krát. Tohle to, jak ty levely vypadají, tak já věřím, že oni se generují náhodně, protože to není přece možný, aby tohle dělal člověk. To by se unudil k smrti při té výrobě. Tady je bedínka, proč to dělám takhle blbě? Proč? Tak jsem všechno sežral. I na tomhle rantlu. Já už se sem nechci vracet. No, a tady je druhý teleport, takže půjdu tím. Samozřejmě nejtěžší, tomu nejdelší cesta, která šla vzít, tak to už jsem šel. Tak. Mě nezabil on. Ježiš, malem jsem skočil do vody dobrovolně, když mě nezabil on. Aha, ono to nejde jinudy, já jsem potřeboval do tamtoho teleportu. Jsem to chtěl někudy obejít, abych do něj nemusel skákat. Mě dali bombu, do teďka nevím, co ta bomba znamená.
Ježíš, ono mě to dá sem. Tak já si tu bombu aspoň vemu. Bude větší šance spadnout do vody. A proč já tady takhle blbnu? Teď můžu jít z toho teleportu na druhou stranu. No, protože mě tady obtěžoval, tak jsem se bál. Byl rád, že jsem vůbec přežil. No to šel. Bych si vybíral cestu. Tak. Samozřejmě. No tak tam nejdu, tam půjdu až příště, až půjdu na konec. Kolik ještě? 7. 7 bedínek. Tak. No, počkat. Ale tady už jich tolik není. Kam vede ten teleport? Okamžitě mi to řekněte. Ještě někam dál, jo? Tady, aha. Tak to jo, potom. Poslední jedna bedna a poslední... A ta úplně poslední bedna je v tom. V exitu. Takže tudy se doufám vrátím. A exit byl nahoře. A u něj byla bedna. Tam se dostanu tudy. A tohle zase vypadá tak, jako že jsem to ještě nikdy neviděl, tohle. Takovýhle cik-cak level. A oddělený ostroj. Boss. Ne. Tam prostě toho bosse nedají, oni ho jenom ukázali a možná na Steam levelu. Ale já to budu hrát tak dlouho, dokud tam ten boss nebude. Je to jedno. Chtěli to, tak tady budu do smrti. Budu hrát tuhle tu hru a čekat, až se objeví ten boss. Tady nejdu, nejdřív to tady vyžeru. Ježiš. Sakra. Se objevují nějak moc rychle. Nestěžuje se to náhodou. Se zdá tak trošku, že asi něco se tady děje pomalu, ale jistě. No, to se mi to jenom zdá, no. Jak je možný. Zbytečně dlouhej. 5 beden, tohle si teda vemu rozhodně. Tady je bedna. Ještě 3, takže to budu muset tam někam dolů. Ještě jsem měl nesmrtelnost, jsem stál ve vodě. 1, 2, 3. Tohle rychle zpátky do sucha. Já jsem ale tady dost hrobařil. To bude dost bodů. Kolik pak? Už mám zase 9 životů, 1 161 000. A bonus 10 hrobů jenom. Takže 10 000. Už byste mi tam ale toho bosse mohli dát. Už si ze mě dělají srandu, opravdu, že jo? Já to dál než do 60. levelu nevydržím. Já voda. To by mě zajímalo, jestli na YouTube je nějaký let's play kompletní, že by to někdo dohrál. Jestli někdo takový blázen, že tohle to dokáže. Aha, jsem mi zastavil. Já ho nezastavím, protože mu má pod sebou hrob, než ho zničit. Jestli tohle opravdu někdo hrál až do konce, to je přece šílenost. Ještě ke všemu já se dostanu tak daleko a pak to vzdám. Doufám, že mě nenapadne, že to budu chtít dohrát opravdu. Pokud nebude teď konec u toho bosse.
bych opravdu sám sobě nepřál, abych se rozhodl, že to dohraju. Pět beden. Ale mohl bych si tam napsat tu hlášku. Byl jsem dost natolik šílený, abych to dohrál na jeden zátah. Ježíš, to není poslední. Je to možný. Takže mám jít někam zpátky, mi chcete říct? Ježiši. Tamhle už to vidím, no, samozřejmě za teleportem schovaný. Tentokrát jsem ale včas hodil děury. Že by to bylo úplně potřeba, ale aspoň jsem na to myslel, no. Zase někde jsou ty dveře. Tady. Tak. A to nejde ani nějak komentovat tohleto, když je to pořád dokola, jo. Jaký normální hry, kde se člověk dostává dál, tak tam se něco děje, něco se děje. Tady se neděje nic. To přijde, jako kdyby tam měli někde... Kolik levelů chceme, aby to mělo? 350, dobře, tak zadáme do počítače, udělej 350 levelů. A on je vygeneroval. Ne, to nejdu. Hezky si tam sedněte, já vás přikryju hlínou. Sem musím. Ale samozřejmě jsem tam neudělal děury. A udělal jsem je jinde, takže je to v pohodě. Tady už nic? Nic. Tady musím dolů. Rychlost tu ale máme, abych potřeboval spíš holinky. Že by to bylo úplně tak nutný, tato rychlost je celkem v pohodě. No, tak jako taky by to pomohlo. Tady jsme si do nějakého teleportu. Asi do tohohle? Ne. Do tohohle bohužel ne, tady už jsem byl. Že to bude nějaký teleport někde dál. Někde tady. No tady, jenže já tady nemůžu teď udělat díry. Hello, já mám to jojo, když tamhle nahoře nemám ani ten upgrade, kde by se mi odpočítával. No a teďka mi to dojde. Když je tady nepřítel přímo u mě. Tak se mi zastavil lesky. Mě zajímalo, když takhle blikají, já je zastavím. Nebo když je zastavím a oni potom takhle blikají, jestli se o ně můžu zabít. Řekl bych, že ne, ale radši se toho bojím. Radši to zkoušet nebudu. Jako jsem ještě nevyzkoušel, jestli jde skočit do té vody. Do tý takový tý jiný. Do který jsem ještě nikdy nespadl. Aha, tady není exit. Kde jsou ty dveře? Tady. Stačí říct zaklínadlo, kde jsou ty dveře a hned se tam objeví. Takže co? 7000, 9 životů, 1 230 000. Kolikátej level? 58, to je ještě 2, pak už musí být boss, opravdu, že jo? Hráli to vůbec po sobě tu hru? Hele, to vypadá trošku nějak originálně, nějaký nový mosty, něco novýho se tady děje, zázrak, nová grafika. Ne, to není nová, tohle už znám, ale ty mosty neznám. A nebo byly před tak dlouhou dobou, že už to ani nevím. Tak moc zatáček, radši mu tuhle tu takhle rovně. Prohlídnu tady, než půjdu na nový poloostrov. No, tady už jsem byl. Tamhle nahoře jsem taky byl. Jo, myslím, že jo. Doufám, že tentokrát moje myšlení mě nesklame.
Chci tu baterii, baterku, nevím, jestli ji chci, ale každopádně jsem si ji vzal. Tak, tím pádem mám tenhle ten ostrov vyřešený. Tak jsem je posnímal. No, nevím, že mě ta ryba nezabíjí. Tam jenom tak pro efekt, jo. Se mi taky nechce zdát. Teď chodím furt dokola. Tamhle dole jsem byl. Já nic nevím, sakra, těch nepřátel tady začíná být víc a víc. On mě zabil. On mě normálně zabil. Tenhle ten malý páprda. No tak teď to bude ale těžký. Mám jednu děuru. Dvě děury. Já zkusím, jestli mě ta ryba zabíjí, protože tady na to nemám nervy se tady bát něčeho, co nevím, jestli mě vůbec bije. Mě to nezabíjí ani. Já se celý život bojím ryby a ona nic nedělá. To je tam jenom pro efekt. Ještě abych zjistil všechno, co potřebuju, tak ještě potřebuji skočit do té druhé vody. Ale tam mě, myslím, zabije. Jsem přesvědčený o tom, že jo. Ono mi to nevyvrtalo díru. No a ještě on mě zabije, ještě dobrovolně skočí do jiné díry. No. To je taky pako. Jsem tady všude házet díry, protože oni půjdou za mnou. Fuj, to bylo těsný. To není dobrý. Pomoc. Já tam nechám. Vemu si tady lopatu. Mě to jde snadnějiš. Tři bedny. Sakra. Tak tady někde nahoře, že by to bylo. Tady už je domov, ne? Tady jsem byl. Nebyl. Nebyl. Takže jedna, druhá a třetí je u dveří. Tak. Tady jsou teda dveře a tam se jde teleportem a ten bude asi tady. Kle. Doufám, že mi to nedá klíč někam. Aha, ono to není všechno. Ona je tam ještě jedna, tak to bude horší, protože to teda vůbec netuším, kde. Určitě jsem ji někde viděl, já se pořád ty ryby bojím. To je hrozný, člověk si něco zažije, pak to už neodžije nikdy. No, tady jsem teďka byl. Tady jsem úplně doma zpátky, ne? Jak to, že jsem tamhle to dole nevzal, když jsem na to koukal přece, pane bože? Nebo to byla ještě jiná? Myslím, že to byla ona. Do teleportu nechci. Nebo chci. Jsem tady už, nebo nejsem. Kde jsem? Co jsem? Já tam asi chci? No jo. Sedm životů, sakra. Nějak se to zkrátilo. A proč? Protože voda. A pak bude boss, já to vím. Tak tady do té vody bych mohl zkusit skočit, ale nebudu to teďka zkoušet, až po bossovi. To mi tam na schvál vodu nedají. Ježíš, to je zase takovej obrovský level. A já jsem tak strašně pomalej. Srám do králíku, si tady budu házet díry, aby to spozdilo trošku ty nepřátelé. Když někudy půjdou náhodou kolem. No, jsem nahoře zapomněl nějaký bedny a vůbec nebudu vědět kde a budu to muset procházet třikrát. Aspoň, že to ovládání je k světu.
Tady stačí dát třeba šikmo a on jde přesně tam, kam bych chtěl a zahne tak, jak chci. Nemusím přesně zastavit a zatočit. Teď mám třeba šikmo a on jde furt. Jakmile narazí na to rozcestí, tak zahne sám. Tak a teď chci bose. Opravdu už jo, už to myslím opravdu upřímně. Už si nedělám srandu. 60. level. Je tady boss. Na sláva. Vyslyšeli mě všichni. Rychle se mám tady kolečkový bruslé. A jdu žrát věci. Oni, doufám, že mě nezabije. To bych si s tím teda vyřídil, kdyby mě ještě chtěl zabít. Tak to je docela jednoduché, když mě nemůže kuchnout nějak a má tady proti mě jenom tyhle nepřátelé. Tohle si asi brát nebudu. Když tak potom. Tady se dá nabírat docela dost bodů, možná teda. No, už mám jenom děury. Bublifuk jsem si vzal, ale já to skončím rychle takhle. Boss je zničený, dostanu 100 litrů, že jo? Ano. Klíč a do exitu. Tak, co pak, koho jsem zachránil tentokrát? Nějakou holčinu růžovou. Hele, on je konec. Jste všichni v pořádku. Vypadneme odsaď, dokud máme šanci. Díky bohu jsme to zvládli zpátky bezpečně do našeho světa. Takže 4 jsem měl zachránit. No, bylo nás tam 5, jako v autě. Parádní týmová práce, chlapi. Teď je konec, tak si dáme nějaký dort. Zajímavý. Hej, co se to stalo? Naší spolupráci. Tohle musí být skutečný svět. Už nespolupracujou, jo? Už se pohádali. Děkuju za zahrání s náma. Uvidíme se příště. Konec. Já jsem to dohrál. Tak to bylo peklo. Takže nakonec si to tam napíšu, že jsem to dohrál na jeden zátah. Tak to byla nejhorší dohrání, jaký jsem kdy dohrál. Jsem úplně vyřízený. Jsem dřevěný. Já nevím, jak mě může hra zdřevěnit. Mně to ani nejde. Když je dobrá hra, tak nezdřevěním. Takže tohle bylo peklo. Ještě se podíváme na titulky, než se z toho trošku zpamatuju. Tak. To bylo všechno. A teď už se to nehne. Takhle to skončilo. Už nepůjde hrát znova. Oni chtějí, abych to odmáčkl. A já nechci. Tak dlouho jsem se sem dostával a teďka to jenom tak odmáčknu. To teda ne. No, oni to opravdu myslejí vážně. A tak já to teda odmáčknu, no. Nic. Máš sem start. Dobře, zmáčknu rytí děr.
proč je tam dinosaur, když ten tam vůbec nebyl. Tamhle nějaká vosa nebo včela. Nebude to podle nějaký pohádky nebo nějakého seriálu kresleného, ale v životě jsem nic takového neviděl teda. From Nets. Nets jsem sebral dvakrát. Nebo jednou. Už nevím. TurboGrafx 16. Jo, to je PC Engine, ale někde se to jmenuje jinak. Takže teď už nehraju. Teď už jenom... Počkat, když... No, bych asi vypnul ten zvuk. Vypnu zvuk. Takže... Jak bych tohleto zhodnotil? No tady jsem se měl podívat, kolik nás tam je. Abych to věděl. Na, ze začátku to vypadalo jako tohle intro jako ošklivě nakreslený, že to bude nějaká ošklivá hra. Ale ku podivu ani ne. Hra je pěkná. Pěkně nakreslená. Kromě těch postaviček teda. Jenže, pane bože, ta hratelnost, to je strašný. Ten design levelu furt dokola. Přitom jsou tam asi tak tři různý prostředí, že jo? Je tam ten pravěk, pak je tam to Japonsko, pak je tam ještě něco a možná ještě něco. Ale všechno je to zamixované dohromady, že se to furt míchá, že to není jeden svět, další svět, další svět, další svět. To by bylo úplně to samý by to bylo sice. Kdyby se to vyfiltrovalo, udělala se tam malá mapka, a byly tam třeba ty čtyři světy, když mám zachránit čtyři, nás dohromady pět. A bylo tam, teď jsem ve světě pračlověku, jak tam budou pračlověkový levely. Pak se dostanou do Japonska, tam budou japonský levely. A takhle, aspoň bych věděl, kdy už bude konec. A jak je to ještě dlouhý. A co tam mám vlastně, kolik jich mám zachránit a tak. Ale ne, oni to vzali všechny tyhle ty grafiky a namíchali dohromady, takže je tam pračlověk, pak je tam Japonsko, pak je tam něco jiného, pak je tam zase Japonsko, pak je tam zase pračlověk. Nevím, proč. A hlavně 60 levelů. Těhlech levelů, který jsou furt stejný, jenom... To snad lidi nemohli dělat, to museli nechat vygenerovat ten počítač, nebo vzali vždycky půlku levelů a půlku jenom předělali a tam tu nechali stejnou, nebo nevím, protože tam byly jasně stejný místa, které byly v jiných mapách. Takže hrozný. Hrozný, hrozně nudný. Vlastně o ničem, tam už všechno vidím, jenom tam trošku přidávali ty nepřátelé. A hrozně dlouhý. Ta dílka by nevadila, ale nějak to vylepšit. Oni tam nedali ani bednu navíc, furt všude jenom 16 beden, všude v každém levelu, pořád 16 beden dokola. Nic inovativního, pořád to samý. Strašně umorná hra. Já bych to tady asi už zalomil v tom 60. levelu, protože už jsem opravdu na to neměl. Hrát, to je jako kdybych hrál, já nevím co, Pac-Mana furt dokola. To je furt stejný level v Pac-Manovi, furt dokola. Jenom se to třeba zrychluje. Tak to je vlastně podobný. Akorát, že ten Pac-Man je aspoň těžší, takže je tam nějaká výzva, ale tohle vlastně těžký není. Tady největší nepřítel byla voda, do který jsem ještě, já už to nebudu znova spouštět. Chtěl jsem to ještě spustit, že bych skočil do vody, ale ne, tam bude, to bych musel jít do dalšího levelu. Ne, já už to nikdy v životě to nechci hrát. A ještě něco jsem chtěl zkusit. Tyjo, tu těžší obtížnost, ježišmarja, já to budu muset spustit znovu. A to nejde ani přeskočit. A ty bosové, co to je za bose? Jako bylo to nejlepší na té hře, protože ta hra byla tak hrozná. Ale když si to vemu samostatně, ten boss, tak ten boss nic nedělá. Já nemám zase fokus na okně asi. A nemám tam zvuk. Ten boss nic nedělá. Expert, jo. To tam nebylo předtím. Tam bylo něco. Proč je tam 0,1? Obtížnost 0,1. A expert. To se mi tam objevilo teď. Tak ten boss tam se vlastně vznáší. Vůbec nijak mi nic nedělá. A já jenom musím ve speciálním levelu, kde nejsou žádné překážky, zabíjet víc nepřátel. Jako já jsem byl za to hrozně rád, že je tam něco novýho. Ale kdybych to vzal, jako jak je to promakaný, tak nevím, teda nic moc.
Pustíme toho experta. Nevím, co ta 0-1 tam má znamenat. No, máme jenom 3 minuty času na to. To bude všechno, ne? Jestli tady budou zase dva nepřátelé, no. Ne, jich tady aspoň víc. A dokonce jsou tady jiný, hele. Tak. A já padám do svých děr? A zabilo mě to? Aha, tak to jsem nečekal, tohleto teda. To jsem teda opravdu nečekal. Já ze začátku jsem měl pocit, že jsem takovouhle hru někde hrál. Ona bude určitě na víc platformách. A tam jsem právě padal do děr. To ne, možná na automatech to zrovna bylo. A takže mi to tady přišlo takový divný, ale hned jsem si na to zvykl, že můžu chodit přes díry a všechno v pohodě. No, takže dobrý. Tohle jsem vyzkoušel. Spadnu do díry a po mně. Takže tohle, no ale počkat, tohle to je expert. A tam byla ještě ta obtížnost, ta obtížná. Teď to lehký tam vůbec není. Takže zkusíme ještě tu obtížnou. A tohle by byla aspoň výzva. A to bych zase vůbec nedohrál. Protože 60 levelů tady s tím, ježišmarja, si ani nechci představovat už. Kód? Nechci žádný kód. Jsme to dohráli bez kódu. Tak dáme si tady tu obtížnou teda. Aspoň pokud si dobře pamatuju. No zase čas 3. No ta lehká už tam dát nejde. Tak tam byla easy přece, to jsem si vybral. No jo. Je tady víc těch nepřátel. A padat do děr můžu pořád. Ale je tam těch nepřátel asi míň? Ne, není. No tak já nevím teda, jaký je v tomhle tom rozdíl. Možná chodí pomalejš. To už si ale porovnejte sami. Jestli před chvíli chodili rychlejš a bylo jich tam víc. Tenhle běžel docela rychle zase, tak nevím. Z toho vyleze? Nebo umře? Umře, tak to je stejný. Dobře, takže to by stačilo, no. Grafika pěkná. Toho prostředí teda. Grafika těch panáků je taková ošklivá, bych řekl. To je asi o vkusu. A ta hratelnost. Na easy je to moc jednoduchý, tohle bude zase moc těžký. Ale hlavně, jak už jsem všechno řekl, už to nikdy nechci vidět. Růza, vypínám to. A hodnocení bude průměr asi. A zase mohla to být super hra a všechno je to jenom o těch vývojářích. Oni udělají kompletní hru a hodějí ze stolu jako vyrobenou housku a vůbec jí nevylepšejí. Proč pro boha? Proč tam nedají nějaký věci navíc? Nebo jinak? Nebo kreativní levely? Vždyť už mají všechno hotové, tak to stačí jenom použít. Ne. Nevím. Nerozumím tomu. Takže já to vypínám. Bude to hodnocení průměr. A vylosuju si něco, co bude lepší. Posunu si kameru. Nejumornější hra, tohleto, co jsem zatím hrál z těch retroher. Jo. Nejhorší hra je ten Sun Wukong, ten Journey to the West. A nejumornější je tohleto. Crater Maze. No. Jako krátery, že tam dělám ty díry. Jo. Takže smazat, odstranit řádek. A jdeme losovat platformy. Z čeho budu hrát příště? Dejte mi tam něco. Nevím ani, co chci. Já nevím. A ještě bych mohl zmáčknout losovadlo, že jo? Teď. Jak bych se taky nemusel dočkat. PlayStation, hurá. Tam bude asi nějaká 3D hra, se kterými bude blbě, ale aspoň to bude mít rychlej konec. Takže já už ani nevím, kde mám ty hry. PlayStation, tady. Copy. Vložit. A doufám, že tam nebudou další slots 2 nebo něco takového. VIP. Tak to neznám, ani mi to nic neříká. Takže vůbec nevím.
To mi náladu nepozvedlo teda. A co tam bude dál jako náhradní, když tohle bude nějaká totální blbost? Takže tohle je Burst Trick Wakeboarding. Taky neznám, ale ten trik mi říká, že to bude ježdění na prkně, takže na skateboardu nebo na snowboardu a budu dělat triky. Čili něco jako sport, nic moc pro mě. Ale ty dva výkřičníky, já už nepoznám ani výkřičník od otazníku. Z toho dělají nějakou asi jinou. To většinou ty japonský tam mají výkřičník a pak je to logická hra. Což by vlastně taky mohlo být. No. Ale na PlayStationu asi těch logických tolik nebude zase. No a druhý náhradník. World Destruction League Thunder Tanks. Tak to taky jsem v životě neslyšel. Ale je tam destrukce světa. To League, to je takový už sportovní trošku, to je fuj. A Thunder Tank, bleskový tankové. No je jedno, co to bude. Něco zřejmě se bude ničit s tankama, ale my to nebudeme ničit pravděpodobně, protože my budeme hrát VIP. Což teda vůbec nevím, já jsem chtěl aspoň si něco představit pod tím a tohle to teda nějaký VIP salonek. To nevím. Takže zase nic nevím. Bych to měl hrát ještě teď, abych věděl. Jak na to budu zvědavý. No jinak tady se můžete podívat na stránku, kde je seznam všech videí a můžete tam získat i různé odměny. A třeba zvýhodnit takovou platformu, abych hlasoval pro Amigu, aby z ní se losovalo víc her. A hlavně žádný krátery už. No a příště teda nějaký VIP, no vůbec nevím, co to má být. A doufám, že to bude mít aspoň hodně mega, budou tam nějaký filmečky a něco. Doufám, že to nebude nějaká volovina. Já chci dobrou hru, nebo aspoň průměrnou, ale no, když tohle byla taky průměrná. No. Takže já chci radši dobrou hru. Což asi nebude, když jsem VIP nikdy neslyšel. Jo. Což ale neznamená, že by mě to nemuselo bavit. No. Uvidíme. Nic jiného nezbývá.